Ahoj, nazdar, čau. Dámy a pánové, já vás zdravím a vítám vás u svého nového dalšího videa. Všiml jsem si, že se vám na mém YouTube kanále líbí, když natáčím nějaké videa, ve kterých hraju na tento překrásný nástroj zvaný kytara. No a řekl jsem si, že bych mohl natočit takové zajímavé video, a to takové, ve kterém si ukážeme, jak hrát moje písničky. Moje písničky. Tím myslím mou tvorbu. Asi víte, že mám více hudebních projektů. A jedním z hlavních hudebních projektů je Tomáš Adámek a Tomáš Jedno. Je to vlastně moje solová tvorba, kde mě doprovází kapela. A prostě jsou to vlastní české písničky, takový český kytarový pop. A já jsem se vám rozhodl tady dneska ukázat, jak se hrají některé mé písničky. Určitě se vám to třeba bude líbit a třeba si je zahrajete taky a zjistíte, že zase to není úplně tak blbé, třeba jak to zní z nahrávky. Takže tak. Dámy a pánové, jdeme hned na to. Budeme to brát podle koncertní sezóny roku 2023, jaký jsme měli playlist. První začínal koncert vždycky písničkou System. My používáme takzvané samply, takže tam máme i intro samply, prostě elektronické věci přednahraté v počítači, kde zmačknete pouze, nám to hraje s klikem, s takzvaným metronomem, tuk, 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 do uší. K vám to jde jako zajímavé elektronické zvuky a popřípadě nějaké vyhrávky nebo zkreslené hlasy a tak dále, a tak dále. Ale představme si, že jsme teďka u táboráku a chceme si toto zahrát, nebo aspoň z principu to umět. Píseň System. Píseň System se odehrává tak, že máte vlastně až stavba této písně je prostě nějaká vyhrávka, říkáme tomu předehra, sloka, zase taková vyhrávka, ta sama, co je v předehře, refrén, zase vyhrávka, ano, potom druhá sloka, zase vyhrávka, refrén, bridge, refrén, vyhrávka, konec. Jednoduchá záležitost. Kromě bridge zde máme základní čtyři akordy. Vezmeme si kaporaster na třetí pražec. Pro ty z vás, kdo kaporaster nemají a tak dál, tak se za domácí úkol dopočítají, o jaké akordy přesně jde. Každopádně s kaporastrem, tak to hraju i na elektrickou kytaru, se hraje akord F, kaporaster třetí pražec, akord F, C, Amol a G. Ta-da, na-na. Jo, tam hraje vyhrávka. Sloka, stejně, jo. Ode dneška se jenom bavím. Jo a tak dál. Furt dokola. Zase bude vyhrávka a pak refren. Nechci být jen jedním čísl. Jo, chápeme se. Potom přijde teda ten bridge, který jsem zmiňoval. A ten je akordy. Amol, F, G, C. C nebo takhle. Spíš takhle. Amol, F, G. A zase F, C, Amol, G a tak furt dokola. Pro druhé kytary, kdyby náhodou byly dvě kytary, chtěli byste si to zahrát akusticky, je to takové zajímavé. Pokusím se vám to na dálku ukázat. Pohybujeme se na 5, 6, 7, 8 pražec, 8 a 8, 9, 10, 11 a 11. Struna H a struna G. Já vám to zahraju pomaličku, ať si to najdete. Podle sluchu, tabuji tady bohužel nemám, ale bude vám to určitě takhle stačit. Jo, takhle to funguje. A v refrénu
Je tam taková zajímavá věc, kterou hraje právě náš sample, ale naživo s kytarama, když by byly dvě, by to bylo výborné. By to znělo takhle. Teďka pomalu. Jo, to by se hrál v refrénu. Tolik píseň systém. Nic víc, nic míň. Píseň systém. Pak máme píseň Workaholic. Píseň, která se, akordy se zde opakují úplně jednoduše. Hrajeme buď pouze na Ečkové struně, anebo power akordy, nebo obič akordy. Nechám to zcela na vás. Každé vyznění zní zajímavý. Akusticky bych možná zvolil čistě jenom obyčejné akordy. Elektricky, punk rockově, rockově bych zvolil power akordy možná, nebo power akordy a druhá kytara normální akordy. Jo, občas dát i na té jedné struně. Akordy. E-mol, G, D, A, E-mol, G, D, D. Jo, nic víc. Tolik píseň Workaholic. Ono se to vlastně opakuje pořád dokola. Kdybyste se náhodou chtěli, zase vám ukážu z dálky. Jestli budete schopni rozluštit tyto prstoklady, které jsou ve slce. Ale. Jo, je to jakoby akord E-mol. Pak takové jakoby C-čko by se dalo říct. Ale hlavní princip je E-mol G, D, A, E-mol G, D, D. Další píseň. Takže to byl Workaholic, další píseň je V čase zpátky. V čase zpátky je složená. Sloka před refrén, vyhrávka před refrén, halekačka, refrén, halekačka, vyhrávka, konec. Sloky, vyhrávky a refrény mají jednoduché základní čtyři akordy. E, H, H dur, cizmol, a A-dur. Jo? Doporučuju to tak, že když by byly dvě kytary, bylo by to super, protože jedna kytara hraje základní akordy, třeba takhle. A druhá kytara hraje ty akordy trochu jinak v takzvaném power chordech, s tím, že prostě posuneme po hmatníku a Ačko hraje takhle, ale bez malíčku. A snažíte se trefovat na prázdno i spodní struny. Zní to nějak takto. Pěkné, ne? Před refrén. Cizmol. H-dur. A-dur. E-dur. Cizmol. H-dur. A-dur. A fis-dur. Druhá kytara zase může hrát, jak jsme si již ukázali, takové otevřené power akordy. I tady to zní lépe.
to fizzdur je dobré držet po každé stejně, protože to vyzní, že to je fakt ten fizzdur, co vás praští do ucha. Pak tam ještě taková zajímavá vyhrávka. Vypadá to tak, že jsme 7., 8., 9. poloha. Dáme tady pod sebe malíček na strunu H na 9. pražci a na strunu G prsteníček. A teďka posunujeme první ukazováček na 7. pražci, struna A, prostředníček 9. pražec, struna A pořád, 9. pražec, prostředníček, struna E, 7. pražec, ukazováček, struna D. A zní to takhle. Toť vše. Vyhrávka. Určitě si poslechněte písničku. Krása. Další písnička. Písnička, která se jmenuje Poslední tóny. Vezmeme si kaporaster na druhý pražec. Akordy. A teďka pozor. Jsou tu zde takové zajímavé hmaty. Teď se omlouvám, úplně to trapná situace, kdy mi ve videu vypadne název akordu, který budu držet. Ukážem si to. Sloka. G. Potom držíte, tady v tuto chvíli je to tón cis, se z toho stane, jo? Jinak, kdybyste měli akord G, tak teďka držíte tón H. A tón C teďka. A jinak v tuto chvíli je to tón D. Znova. Tolik sloka. Teďka jdeme na předrefren. E-mol. A pořád tu držím ty spodní tóny dva, jo. D-dur. C. E-mol. D. C-dur. Nebo C. A D. A teďka jdeme na pasáž refrénu. Je to G. Teďka vezmu ukazovaček, dám to na druhý pražec v tuto chvíli, druhý pražec s kaporastrem na strunu E. E mol, D dur C, A mol, D. G, pak zase ten hmat kouzelný, E mol, D, C, a teďka držíme dlouho Cčko a D. A pak se vracíme zase zpátky na sloku, před refren, zase refren a bridge, kdo o nich ví, je, se zpívá v textu, zde jenom E mol, D, G, C, E mol, D, C. A přecházíme na D, když vzletní tóny, jo a tak dál. Toť byla písnička Poslední tóny. Pak dáme kaporastr na třetí pražec a přichází píseň Neumím bez tebe žít. Jednoduchá píseň, sloky se hrajou. Hraje akordy H-mol, A-dur, D-dur, G, H-mol, A a G. Zase se to zopakuje. Teďka před refrén. H mol, G, D, A. H mol, G, A dur. A teďka na refrén. G,
Hámol a D. G-dur, hámol, A-dur. A opakuje se to. G, hámol, A-dur, D-dur. G-dur, hámol, A-dur. A to si myslím, že je vlastně všechno. Pak je zase sloka, předrefren, refren, pak by se měl hrát to, co je v refrénu, tam je akorát nějaká halekačka, refren, konec. Toť neumím bez tebe žít. Další písnička, kterou jsme nově přidali, se jmenuje Možná. Akordová postupka je, my to vlastně i na koncertech hrajeme i na elektrickou kytaru, takovými to akordy, prostě jednoduše obyčejnými akordy. H-mol, C, E-mol, D. To je na tom postavené. Tam musíte prostě dbat na dynamiku pravé ruky, prostě energii do toho spát. Jo. Je to prostě taková rocková písnička. Takže tolik k této písni. Nic složitého. Pak máme píseň. Píseň. Celebrita. Tam je to jednoduché. Kaporostr, druhý pražec. E-mol, G, D, A. Toť vše. Potom před solem, v takovém jakoby bridge zajímavém, jenom hraném, nic se nespívá, jsou akordy C dur, G dur, D dur, E mol, C dur, G dur, A dur, A dur a solo zase E mol, G, D, A. Nic složitého. Další písnička je Dávno, ta je taková zdlouhavá, tam to fakt okoukejte. Jsou tam vlastně jenom dvě takové kolečka kombinační akordové, má to tam buď D, A dur, G dur, jo, furt dokola, D, A dur, G dur, a pak se to jednou za čas změní na H mol, A dur, G dur, E-mol. Nic složitého. Jo, prostě se naučit tady ten postup, jo, je tam fakt základní tady ten rytmus, není to něčím složité. Další píseň je Na vrchol, už se blížíme ke konci koncertu. Píseň Na vrchol má refrén, teda začínáme tedy předrefrén a teda předrefrén, už blbnu. Předehra, sloka a pak je refrén. Sloky s předehrou jsou druhý pražec, kaporastr, E-mol, D a G. Nic víc. Toť vše. A refrén, E-mol, D, C. Celá písnička. Kaporastr necháme na druhém pražci a už můžeme jít na písničku Nezapomínám. Jednoduchá píseň, hodně taková až skoro funky, funky popová. Akordy. C, G dur, D dur, E mol, C, G, D, E mol. A jednou za čas, je to tuším až v refrénu, se změní na C, G, H mol, E mol. A zase C, G, D, E mol. Jo, tak hotové. Pak je písnička Muza. D mol, B nebo Ice. C a G mol. To je celou dobu. To je sloka, refrén, jo, předrefrén, všechno, prostě jsou čtyři akordy, kromě bridge. Bridge je F, B nebo Ice, D mol, C, B, G mol, B, C, C, C. Já to hraju v power chordech, můžete to hrát v obyčejných akordech. A pak se zase opakuje D mol, B, C, G mol. A poslední životní hit, Ráno.
refrén a předehra je a jinak. Sloka je E, ráno vstávat se mi nechce, A-dur, C-mol, čer slavit mi jde lehce. Jak vidíte, zase držím takové ty otevřené power chordy, je to možná lepší, můžete to hrát ale i v normálních. Ráno vstávat se mi nechce, C-mol, čer slavit, H-dur. A pak začíná předrefrén, taky i předehra a mezihry a hlavně refrén se drží tady v tomto kolečku. A-dur ráno a začíná E-dur, je H-dur, no ráno a C-mol, můj sen je. Wow. Držím déle H a zase a furt se to opakuje. To je celé. Já vám moc krát děkuju. Komu se video líbilo, dejte like, odběr. Budu se na vás těšit do dalšího videa. Mějte se krásně a zase někdy čau.